Čus lidi, vidíte u dalšího videa, dneska tady máme pravděpodobně poslední video z Clash Royale a nebude to nic jiného, než slibovaný jak counterovat a používat elity. Předtím, než vám ale ukážu hlavní část videa, tak se pojďme podívat rychle na Stats Royale, co si tady ta stránka myslí o elitech. A myslí si v podstatě to samé, co si myslím já, takže jdem si na to podívat. To, co vám dneska chci totiž dokázat, je to, že elity už dávno nejsou OP ani cancer a procenta mluví poměrně jasně. Nejpoužívanější karta je stále za 52%. Tady vidíte, že ty nejpoužívanější karty jsou tady 52, 30, 33, 29, potom tady je hodně okolo 20, 15 a tak dále, to jde dolů. A elíti, podíváme se schválně, kde jsou, já už to vím, protože jsem se na tu stránku díval před začátkem videa. A elíti hraje 8,6% lidí. Což není moc. Teďka myslím arenu 12. Teďka tady se díváme na staty v aréně 12, jo? A popravdě tohle je nejvyšší z těch statů, který dostaneme ze všech arén. Jo, pokud jsme to smíchali všechny arény, tak budou hrát hráči asi okolo 6%. A takhle to máme v podstatě nejvyšší možný číslo, co dostaneme. Takže nejvíc hráčů hraje elity v aréně 12. A je to podle mě kvůli tomu, že mají na max. Protože jediný, když jsou na max, tak jsou použitelný. Nebo jeden level pod max. Možná to zní jako úplná blbost, ale opravdu to tak není. Protože pokud se podíváme na tournament standard levely, nebo jak se eliti hrajou na tournament standard levelech, tak to procento o hodně klesne. Teďka jsou eliti v podstatě někde ve středu, což není zas tak špatný, jo. Ale hraje v podstatě každý, dejme tomu, 12. hráč. Což, dejme tomu, je docela OK. Ale pokud tady dáme, třeba podíváme se na Grand Challenge, tak uvidíte, že to procento nám hodně kleslo a dostaneme se až na nějakých 1,7%, dámy a pánové. 1,7%, to je fakt málo. 1,7% je sakra málo na to, aby ta karta byla jedna z nejlepších ve hře. A prostě není jedna z nejlepších ve hře. Podíváme se na ten win rate a ten je taky popravdě dost malej. Koukněte se na ty karty, co jsou nad tím. I Goblin Giant, což je podle mě úplný prd, jedna z nejhorších karet v celé hře, je více hraný než ty pitomí elíti. Takže tady máte podle mě jasný důkaz, že elíti už dávno nejsou OP, tudíž nejsou cancer, jinak by byly mnohem hranější kartou. Na tom myslím, že se shodneme. Ale přesto, že to je jedna z nejslabších a nejméně používaných karet, má s ní spousta z vás problém, takže dneska se teda podíváme na to, jak je používat a counterovat. Takže vrhněte se rovnou na video. Zatím čus. Přestože jsem v úvodu říkal, že elíti jsou slabou kartou, mají jeden z největších damageů ve hře. Jsou dokonce hned po velké PC, mini PC, Barbarama a Skeleton Army nejsilnější melee jednotkou ze hry. Důvod, proč se ale tak málo používají, je pravděpodobně v tom, že hra poskytuje mnohem levnější a stejně dobré varianty karet. Pojďme si je porovnat třeba s minipekou a Hunterem. A i když bych řekl, že elity jsou z těchto karet tou nejsilnější, mají oproti minipece a Hunterovi jednu velkou nevýhodu. Stojí totiž 6 elixírů. Zatímco minipeka, která má ještě větší damage a je skoro stejně rychlá, tak stojí pouze 4. To samé s Hunterem. Hunter se sice nedokáže rychle pohybovat, ale ani nemá moc života, ale hlavní rozdíl je v tom, že dokáže útočit na vzduch. A to opět pouze za 4 elixíry. Jediné, co mají elíti navíc, je jejich velká rychlost a větší život. Za to se ale prostě nevyplatí připlatit si 2 elixíry. Každopádně stále platí to, že na elity je potřeba si dávat bacha. Můžou být jednou z nejnebezpečnějších karet ze hry, a to kvůli jejich velké rychlosti a damage zároveň. Pokud hrajete například golema, peku nebo třeba lávu a víte, že váš oponent má elity, rozhodně žádnou z těle karet nepoužívejte, dokud oponent elity nepoužije nebo není double elixír. Na druhou stranu, pokud elity hrajete vy a uvidíte oponenta tuhle chybu udělat, určitě neváhejte a hned položte elity na druhou stranu. Proč na druhou stranu? Donutíte tím vašeho oponenta rozdělit jeho push, nebo ho donutíte si nechat sebrat taverku tak, aby jeho push mohl dodělat. V každém případě vy na tom vyděláte. Tuhle metodu ale rozhodně nepoužívejte, pokud už je double elixír. Oponent totiž logicky bude mít více elixírů a 6 elixírová karta nebude stačit na to, aby ho donutila rozdělit celý push. Pokud tuhle metodu používáte, je dobré mít po ruce vždycky ještě zap, protože oponent s málo elixírem se pravděpodobně pokusí elity ubránit nějakou levnou kartou, jako je třeba Skarmy.
Další věc, co byste měli mít na paměti, je, že čím víc karet se rozhodnete hodit na druhou stranu, když oponent položí drahou jednotku, tím větší efekt to bude mít, ale zároveň tím větší bude risk, že se vám to nevyplatí. A vy, co jste sledovali mé videa, to moc dobře víte. Dost lidí totiž hraje Lock a Fireball a to jsou karty, které si s tímhle překvapivým pushem dokážou poradit nejlépe. Já vím, že by logicky oponent neměl mít na 6 elixirový defend po tom, co položí golema, ale jsou situace, ve kterých elity zahrajete třeba proti Giantovi, protože nebudete mít nic lepšího na ruce. Tak jo, tohle byla jedna ze situací, ve které se elity opravdu vyplatí použít. Samozřejmě, kromě náhlých pushů na druhou stranu, se primárně využívají na ničení tanků. Například proti Giantovi si dokážou poradit docela dobře a Giant dá jenom jeden hit. Giant ale nikdy nechodí sám a jakmile je za ním třeba Vička, už budou mít elity problém Gianta udefovat. Nejlepší strategie je mít po ruce zap a hned jak Vička přejde most, je potřeba zapnout její skeletony, aby elity mohli hitovat rovnou Vičku. Problém je, že Giant se mezi tím dostane ke věži a pár hitů vám prostě dá. Na druhou stranu, vy máte stále elity, které potom můžete použít na counter push. Proti Hogovi si dokáží poradit stejně dobře jako proti Giantovi. Tedy Hog dá jenom jeden hit. Problém je, že s Hogem se opět hraje ten úžasný Fireball, který Hogovi dovolí dát o jeden hit navíc a jako bonus dostanou damage taverka i elity. Jeden ze způsobů, jak se tomuhle vyhnout, je, že nedáte elity před taverku, ale hned na most a použijete nějaký spell na odstrčení Hoga dozadu, což dovolí elitům ho zabít včas. Každopádně, pokud proti vám nepřítel vyšlo nějaké kombo s Hogem, třeba Hog a Valkyra, tak se už bezbodově prostě neobejdete. Další jednotkou, se kterou si dle mě elity překvapivě dokáží poradit, je načaržovaný princ. Sice přežije jen jeden elit a asi s třetinou života, ale to je rozhodně lepší než nic. Celá interakce jde ale úplně změnit, pokud do ní přimícháte třeba jenom jedno elixírové skeletony. V tomto případě se princ elitu dokonce ani nedotkne. Velký tank jako třeba Pekka už ale elity nedokážou zastavit, a to i přesto, že stojí jen o jeden elixír navíc. Pekka sice dá elity až na 4 rány, ale i tak jí pořád zbyde dost života na to, aby zničila polovinu taverky. Elity mají ale opravdu velký damage, takže když jim pomůžete třeba s karmou, dokáží společně zabít Pekku i s pomocnou jednotkou za pár sekund. Další velký tank, se kterým si bohužel tak moc dobře neporadí, je Golem. Zvládnou ho sice zničit předtím, než dokáže napáchat nějaké velké škody, ale jeho výbuch vaší taverku stejně nemine. Takže opět budete potřebovat nějakou další kartu, která vám pomůže, což může být ideálně nějaká levná budova. A pokud by za golemem šla nějaká další jednotka, určitě si počkejte, až přejde most a pak až na ní položte elity a oni se pak zaměří sami na golema. Samotný Royal Giants jen dá do taverky 3 hity, což není tolik, protože se pak váš oponent musí postarat o elity a spotřebovat více elixíru. Aby se právě takovéhle situaci váš nepřítel vyhnul, hraje se Royal Giant často s miniony, kteří dokáží elity v průběhu Royal Giantova střílení zneškodnit. Tím pádem je dobré mít po ruce šípy nebo jinou kartu, která se postará o miniony, mezi tím, co budou elity sekat Royal Gianta. Kromě těchto pár jednotek si elity dokáží poradit téměř se vším. Dokáží zabít třeba i Mega Knighta. Nejlepší možnost, jak ho skantrovat, je nenechat ho skočit a taky nejlepší, když elity položíte přímo k němu a nejlépe tak, aby nedával damage obou najednou. Elity dokonce dokáží zastavit i 3 muškety. Tady hraje ale klíčovou roli na časování. Musíte počkat, až muškety přejdou most a pak hned položit elity a tě pak společně s taverkou sice těsně, ale zničí. Další záludnou jednotkou, na kterou je třeba si dávat velký pozor, je Sparky. Pokud nemáte po ruce nic lepšího než elity, taky s nimi jde Sparky skantrovat. Nesmíte je ale jako blázně hodit přímo před Sparkyho, protože ten je na jednu ránu zabije. To, co musíte udělat, je, že počkáte na správný moment a elity položíte tak, aby byly na obou stranách Sparkyho. Sparky pak střelí jen jednoho a ten druhý společně s taverkou zabije Sparkyho. Pokud byste se ale setkali s častým Giant Sparky kombem, bez zapu se už neobejdete. Takže, jak jste sami poznali, elity nejsou tak silnou kartou, jak se může na první pohled zdát. Zároveň byste je ale neměli brát na lehkou váhu, protože pokud si je necháte projít taverce, tak vám zmizí během mrknutí oka. Takže teď se jdeme podívat na ty nejlepší způsoby, jak je counterovat. Jeden z nejlepších, ale nejriskantnějších counterů je Skarma. Za 3 elixíry sice dokáže jednoduše zneškodnit elity, pokud má ale oponent zap nebo lock, budete mít problém. Podle toho, co má váš oponent za counter kartu, se postavení Skeleton Army liší. Pokud víte, že má zap, je nejlepší hodit Skarmu přímo na ně. Skarma díky tomuto placementu dokáže dát velice velký damage ve velice krátkém čase. Takže pokud váš oponent nemá zap připravený přímo nad elity, tak Skarma jim dokáže ubrat minimálně polovinu života jen za ten čas, co se váš oponent natahuje pro zap. Pokud víte, že váš oponent má lock, je dobré pokládat Skarmu na stranu. Proč?
Protože pokud jste skarmu položili při svém prvním použití přímo na elity, což mimochodem určitě vždycky dělejte, bude si váš oponent myslet, že to uděláte zas a proto tak v 50% situací vyšle prediktivní log. Vy ale budete ne o jeden, ale o dva kroky napřed a proto hodíte skarmu do strany a váš oponent si zbytečně vyplýtvá log. Skarma se pak postará o zbytek, i když jí to bude trvat déle, protože kvůli položení na straně nemůže dosáhnout svého maximálního damage. Podobně lze counterovat elity s Goblin Gangem nebo Guardy. Ty mají ale podobný problém jako Skarma. Takže tyto jednotky používejte jen pokud nemáte nic lepšího na ruce. Mnohem spolehlivější jednotky jsou například Minipeka, Valkyra, Lumberjack nebo třeba Princové. Samozřejmě elity nebudou mít šanci proti velkým tankům jako je Mega Knight, Pekka nebo klidně i Giant Skeleton. Mají velký damage a hodně života, takže elity se přes ně rozhodně nedostanou. Velice dobrým counterem je taky Bowler, protože elity se jako jediná 6 elixirová jednotka dají odstrčit dozadu. Pokud nemáte žádnou z těchto jednotek, tak můžete sáhnout třeba i po Giantovi. Ten sice nedává jednotkám žádný damage, ale má tak moc života, že než ho elity stihnou zabít, towerka jim stihne ubrat většinu života. Nebo pokud vám zbyly v ruce jen levné jednotky, stačí, abyste odvedli pozornost elitů, třeba Ice Golemem a Archerky se postarají o zbytek. Pokud byste chtěli elity kontrolovat vzduchem, tak samozřejmě můžete, ale je to opět velký risk. Vzdušná karta s největším damagem je Minion Horda a přesto elity stihnou dát aspoň jeden hit, pokud je oponent položí hned na most. Risk je hlavně v tom, že váš oponent může mít šípy, fireball nebo jiný spell, kterým vaši hordu vyřídí a ještě dá damage taverce. Mnohem lepší je ale vzduch se zemí zkombinovat a k tomu stačí pouze Ice Golem na odlákání pozornosti a Betty na přidání dostatečného damage. Skántrujete za 4 elixíry 6 a Betty vám ještě zbydou. Nejlepší budovou na jejich counter je Tombstone. Sice je tu risk, že váš oponent zabije skeletony zapem, ale myslím si, že za 3 elixíry se ten risk vyplatí. Další velice dobrou budovou na jejich zastavení je Bomb Tower. Stojí pouze 4 elixíry a dokáže elity úplně zneškodnit. Jenom si dejte pozor, abyste ji položili včas a dobře. Nebo pokud nemáte ani jednotky, ani budovy, můžete na jejich counter použít klidně raketu. Protože to je 6 za 6 elixíru, takže sice nic nezískáte, ale také o nic nepřijdete. Tak jo, tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte určitě dolů like, pokud se vám nelíbilo, klidně dejte dislike. A já moc krát děkuji za pomoc Adamovi, který mi pomáhal natáčet tady to video. Takže děkuji Adame a uvidíme se teda někdy u dalšího videa, který už se nebude Clash Royale, ale i přesto nás teda mohlo bavit. Takže zatím čus.